Dneska budeme skoro s celým M-týmem hrát Furt mluv a nevybouchni. Můžu se zeptat, proč tam není Rady? Kamo, Rady prostě řekl, sejdeme se zítra. A nepřišel, no. Tady nepřišel prostě. Tak no. Se omlouváme, ale ahoj. Jste je novej M-tým teď. Jste je novej M-tým, všichni pište M-tým pod jeho videa. Skvěle. OK, kámo, jdu do meta vesmíru. Kámo, kdybys viděl, jaký v tom máš ty vlasy? Judgment. Velký judgment. Pochcený. Kámo, jak dlouho jsi nemyl hlavu? Kámo, měl jsem si ráno, WTF? Není to pravda, spal u mě a nemyl si ji. Můžu to aktivovat? Můžeš. Let's go. Kámo, co je? Nahoře, kámo, ukazuje ti to, co máš mačkat. A teď to mačkám, kámo, WTF? Co děláš špatně? Kámo, nedělám nic špatně. Teď to mačkám. Bože, to musíš dělat špatně. Kámo, WTF? Ne, teď to mačkám. Mačkáš úplně jiný tlačítko. Nemačkám úplně jiný tlačítko. Teď tam jiný není. No a najednou to funguje, to je zajímavé. Kámo, WTF, to ukazovalo úplně jiný tlačítko. OK. Kámo, co teda mám dělat? Co je? Nic, my se to schodili na lištom, ono to pak nefunguje. No, dej si základní. Dej si základní. První bombu si dej třeba, nebo něco... Každý to číslo je jedna bomba. Jasně. Start, let's go. OK, tak jo, co mám dělat, kámo? Tak nějaký modul a řekni nám něco. Dobře, mám tady... Kabely. Dráty. No, dejme tomu. Horizontálně. Kolik jich je? 4. První je červený, černý, modrý, žlutý. Je poslední žlutý? Ano. Je jeden modrý? Ano, to je poslední je modrý. Přestřihni první drát. Dobrý, zelená. Dobrý, cool. Zneškodněno. Dobře, teď jsou tady nějaký, kámo, symboly. Jasně, vydrž. Hledáme symboly, jo? Yes. Dobrý, tak... Jeden symbol vypadá jako taková pyramida, nebo jako A, když napíšeš A, ale uprostřed je taková ještě čárka. Jo, tady mám, no. Potom tam je jako půl měsíc, ve kterým je tečka. Jasně. Potom tam je takový, jako kdyby, co to je, kámo, N, obrácený N. Jo, máme to, no. A potom takový, jako kdyby, psací H, když píšeš H prostě. Takže dej první pyramida, okay. Obrácený no. N, okay. Potom H a pak C. OK, mám zelenou. A dobrý. Teď co, kámo, teď... No, ještě něco tam je. Nějaký další modul. Když už tady nic jiného není, tak mám zmáčknout ten knoflík? Ne. Co je na tom knoflíku? Jo, aha, tak tam máš knoflík, no tak to je... Co je na něm napsaný? Zmáčknout! Tak vydrž. Kamo, prostě je to akorát, já tady už jiný modul nemám. No ne, to je modul, to je modul. Nemačkej ho. To je modul, aha. To je jenom na něm napsáno zmáčknout. Zmáčknout a je žlutý. Odpálit nebo zmáčknout? Zmáčknout. Jak vypadá to tlačítko? Je žlutý a je prostě na něm napsáno zmáčknout. A nic jiného kolem toho není. Popiš to, jakoby, jak to vypadá celkově. Ne, to je všechno. To je počkat, pokud má tlačítko žlutou barvu, tiskněte a držte tlačítko a pokračujte podle pokynů v sekci uvolnění tlačítka. Takže ho stiskni a drž. OK. A pouštěj ho. Držím. A teď, jakou barvu má proužek? Modrou. Modrý proužek, pust tlačítko, když je na odpočtu 4 na jakékoliv pozici. Nice. Dobrý, skvělé. Let's go. Odpál si první bombu, dobrá práce. Kámo, paráda. Another one. My jsme ready. Co máš, co vidíš, co chceš jít jako první? Ty krávo, no dobře, tak jo. Teď je to na obou stranách. Jsou tam dráty? Ano, jsou tady dráty. Tak pojď, dráty, kolik jich je? Dobře, takže první dráty. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest drátů. A jsou horizontálně zase? Jo. Dobrý, takže... Je nějaký z nich žlutej? Ne. OK, a poslední číslice sériového čísla je lichá? Někde na straně bude sériový číslo. Jasně. Sudá. Je sudá, dobrý. Ne, hovno, jo, tady, je lichá. Je lichá. Aha, jo. Tak přestředně třetí drát. Třetí drát ze zhora. No. Jo. Dobrý, nice. Zelená. Okay, nice. Dobře, mám tady dvě tlačítka, jedno je modrý, okay. A druhý je červený, na obou tlačítkách je napsáno odpálit. Takže. Jo, tak první jedno z nich. Jasně, první tak modrý, jo. Modrý, OK. Pokud to má tlačítko modrou barvu a nápis pustit, nemá. Pokud je na bombě víc než jedna baterie, je tam víc než jedna barva? Baterie? Jo, dvě. Dvě baterie a má tlačítko nápis odpálit. Jo, modrý. Tiskni a hned uvolni. Okay. Dobrý, zelená. Co je na něm napsáno? Co je na něm napsaný? Odpálit. Odpálit. Počkej, odpálit? Jo. A je tam víc než jedna baterie, tak ano. Je to samý. Aha, tak to jenom zmáčkni úplně stejně. Jo, OK. Dobře, zelená. Máme tady třeba taky další znaky. Takže hvězdice, jo. Hvězda prostě. Potom takovej vypadá tak svícen. Jasně. Potom smajlík, kámo, s vyplázným jazykem. Jo. Dvě tečky. No a potom obrácená trojka, na kterou je jako kdyby háček. Jo, takže svícen. OK. Smiley. OK. Trojka. OK. Hvězdička. Nice. Good. Druhá strana ještě teda. Zase 6 kabelů. Je nějaký z nich žlutej? Dva poslední. Pokud není žádný... Je nějaký červený? Ne. Tak přestřihni poslední drát.
Dobrý. Nice. Good. Easy. Ještě jedny symboly. Takže zase to Ačko, co bylo předtím, taková ta pyramida a tohle. Jasně. OK. Potom, ty vole, jak to mám popsat, kámo? No dobře, vypadá to jako pí, prostě, anebo kámo. No jasně, dobře. OK. Potom, takový jako Q, akorát, že tu nožku, tak to má kámo úplně přímo dolů. No jasně. Kámo, je to brze. Čára. Velký bordel. Velký bordel. Asi je to velký bordel, nevím. Kvěčko, OK. Pyramida. OK. P. Bordel. Let's go. Nice. Styl, styl, chápe, rozneškodil bombu ve stylu, kam. Počasí krásný. No, sluníčko, nádherná žena. Paráda. Skvělá práce. Jo, tak můžem, horizontální dráty, je jich pět. Tak tady jsou dráty. Jasně. Takže pět drátů. Jeden žlutej. Je poslední drát černý? Jo. A je poslední číslice sériového čísla je lichá nebo sudá? Devítka, takže lichá. Takže pokud je poslední drát černý a poslední číslice sériového čísla je lichá, přestředněte čtvrtý drát. Nice, dobrý. Nice. Symboly. Ruský B, je to taková spláclá šeska. Spláclá šeska, vršek spláclý. Jo, ano. Svícen. No. Potom je takovej píst v podstatě. Doprava, to je nakloněný. Jo. Jo, a pak je ruský jakoby obrácený E a dvě tečky na. Jo, jasně, B. První je B, jasně. Pak je to Ečko s dvěma tečkama. Jo. A píst. A pak to poslední. Svícen. Okej, okay, můžem dál. Easy. Bliká červená. Jo, bliká červená. Obsahuje serové číslo samohlásku? Ne, HKV tam je. Neobsahuje a bliká červená a nemáme žádné chyby, tak zmáčkním modrou. Okej. Dvakrát červená. Podle mě znovu. Co, zase modrou, jo? Jo. Červená, červená, modrá. To znamená, že zmáčkneš modrou, modrou, žlutou. Jo, máme to. Dobrý, a teď jsou těch šest slov a musíš dávat ty podle té tabulky, která je na další stránce. Tři tečky na straně, display a pod ním šest tlačítek. Áňo, a ty musíš v té další tabulce číst ty slova, kdo za sebou a první, který já vidím, tak dám. Tak zmáčkni to slovo, který je uprostřed vlevo. Aha. Asi. Jo, mám to. Takže... Tak, teď je na displeji. Čekej. Jo, teď není na displeji nic. Pravý uprostřed. Už? No, špatně, 43 vteřin. Aňo, je to uprostřed vlevo. Aha, takže první. Ne, zase je to blbě. Ty nepochopili systém toho modulu, nebo? Ne, my to, když, jestli tam je Aňo, tak to je prostřední slovo vlevo. No, ale to už jsme dali správně, a teď je tam znova Aňo. Vy jste nepochopili ten modul. Tam je k tomu druhá tabulka, ty musíš číst ty slova, ne? Aha! Vy jste fakt, kámo, teď vám to od výbuch. Kámo, od začátku vám říkám, že na druhé stránce jsou ty slova, a vy mi říkáte něco jiného, vole. Kámo, od začátku říkám, že tam je druhá stránka, vole. Takže zkusit znovu, no. Okay, let's go. Dobrý, tak symboly asi můžem. Ty jsou na začátku. Máme, no, tak první Qčko, pak je Cčko, Očko, Nice. Tlačítko červený je na něm držet. Pokud má prostě červenou a je na něm napsáno slovo držet, tlačítko stiskněte a i hned uvolněte. Nice, Simon říká, bliká žlutá. Že bliká žlutá, tak zmáčí zelenou. Zelená. Červená. To znamená, že jsme museli mít chyby. To jsme neměli. Sériový číslo obsahuje samohlásku nebo ne? Ne. Jo, no tak to dává smysl. Tak když se bliká žlutá, máme jednu chybu, tak dej zelenou. Dobrý. Nice, máme to. Dobrý. A pak je zapamatování těch čísel, podle mě. Máme minutu 39. Pokud je na displeji 4, zmáčkni tlačítko na čtvrté pozici. Tak, to byla dvojka. Tak jedna. Stejným nápisem jako ve fázi 4. 2, 1, 1, 4, 4. Máme to, 31 vteřin. Nice! Zvedáme tempo. Takže mám tady dráty, jejich raz, dva, tři, čtyři, pět, šest a jsou horizontální. Je nějaký žlutej? Dva, je jeden červený. Čtvrtý drát. Jo, ten display s číslem a dole jsou čtyři čísla. Jo. No, musíš si jenom pamatuj si sekvenci těch čísel. Okay. Zmáčkni druhou pozici. Čtyři. Okay. Tlačítko na první pozici. Takže 4, 4. Jasně. To se stejným nápisem jako ve fázi 1. Takže 4, 4, 4. Jasně. Stejná pozice jako v první fázi. Jo, mám. Tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 3, takže... Takže 4. Easy, nice. Máme to. Jsou tam dva kroužky, trojuhelníček. Vypadá to, je to prostě jako i display. Teda. A jsou tam jakoby ty tečky, tady, je tam tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest na šest, takový jakoby herní pole. Kde se nacházíš? Jako bílý tlačítko je úplně vpravo dole. 25 vteřin. Jo, takže nahoru. Ano. Nahoru. Ano. Nahoru. Ano. Nahoru. Ano. Doleva. Nice. Kámo, 60 vteřin. Já jsem strašně dlouho nemohl najít to správný budiště, kámo. Jsi kráso.
No. Žlutý tlačítko pustit. Aha, zdraví. Zdraví. Tak stiskni a drž. Modrá, takže na čtyřce. Jo. Jo. Stušlo. Nice, hotovo. Kámo, ty vole, co to je? Kurva, kámo, máme tady, máme tady frekvence. Tečka, tečka, tečka. Takže tyge. Co, vole? Čekej! Kámo, to je na hovno. Tečka, tečka, tečka. Čárka. Tečka. Tečka, tečka, tečka. Čárka. Tečka, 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 čárka. No, že jo, to si pamatuju. Tečka. Já se bojím, že to blbě nadiktoval, kámo. 3, 5, 3, 2. 3, 5, 3, 2, mega. 3, 5, 2. Yes! Dobrý, kámo. Nice. Super, dobrý. A máme tady teďka takový, kámo, barevný knoflíky 4. Kámo, jo, zelený, žlutý, modrý. Liká, žlutá. Liká, žlutá, zmáčný zelený. Jo. Žlutá, modrá, červená, zelená, červená. Zelená, červená, modrá, žlutá, modrá. Jak? Zelená, červená, modrá, žlutá, modrá. Nice. Nice, kámo. Kámo, dekodovali jsme tvoji morzovku. No. A vyšlo nám, prosím tě. SNS, DS, NS, T, I, T, E. A z toho jsme zjistili stesk. Jo? No, není zač. To je vše. Díky, že jste se dívali. Skvělý outro. Vůbec jsme nebyli celou dobu ve stresu. Jakýže ten kód mají používat stej? Kámo, napíšu vám ten kód tady v morzovce. Rozluštěte to, kámo. A budete mít slovový kódík na Volt. Díky, že jste se koukali. Mějte se. Čau. Jsme blízko. Můj bože. Můj bože. Je to tady. Já to objevil. Je to tady. Bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.